Já ti do toho budu trošku kecat. Ale musíš tu ruku držet. No, na čem se děl. Velkou mi to dá. Vlastně lítám venku a jsem si třeba v takovémhle parku, jako je tady, tak oni někdy neposlouchají stejně jako my lidi. Zůstane sedět někde na stromě a já bych nevěděl, kde je, tak proto má tu rolničku. Já jsem z toho na nervy, ale je dobrý. Já vždycky říkám, když jsem nervujen já, tak to je nejlepší.